Čus, vítám nás v dalšího videa. Dneska budeme hrát random hry na Robloxu. Si nějakou random vyberu a zahraju si ju. OK, co třeba? Jdi domů v Ohiu. To zní jako zajímavá hra. Já už jsem tady vlastně to trochu hrál, takže už jsem někde. To jsem v nějakém městě, jestli zombíci. Je to vše extrémně radost. Ej, šéfe, chill. Schovej se nějaký auto, schovej se tady. Já bych se schoval. Dám takovou bombu, tak ne. To je zajímavá, ale já bych to si myslel i tomhle, nerozumím. Dobré. Tak, co zkusíme dál? Tohle bylo zajímavý, ale no. Něco bych zrovna hrál. Tohle je moc scary. Tohle na dlouho. NPC, ne, to ne. Vyprankuj svoji mámu. Zajímavě, já rád prankuju moji mámu. Tak, against group, jo, docela vymakaný menu. A kde jsme to teďka? Jo. Mám prankuju jak svoji mámu, to už jsem taky hrál, většinou tady už znám, nebo jsem z ní viděl nějaký video. Jo, to je dost konců, tak jeden, ty vole, to je tady nový, kalo. Hej, co tady dělá Shrek? Vezmeme si Robuxy. Tak. S tímhle si můžu, ok. Já ten Shrek je docela, co je tady? Tady je něco. Dobrý. Teďka díky tomu bychom měli jít ven, já chci za tím Shrekem. Funguje. Ok, jdeme za Shrekem. Čau, Shreku. Čau. Kam půjdeme teďka? Jo, tady je mýval. Čau. Čus, ten pěkný. Zajímavý. Tak jo, jdeme někam jinam. Rozlídneme se, aby vyjevřelo auto, tady taky jde, myslím, že je tam nějaká kačenka. O nic, já jdu adopting, chcete už se adoptovat. Jo. Jdeme, dělej. Musím se nechal adoptovat. Ending adopting, dobrý. Jdeme zkusit něco dalšího. Co mě to zatím baví? Tak. Co bychom si mohli zahrát? Clone Tycoon 2. To zní taky dobře. No, to jsem taky hrál, no. Dáme si novou bejsku. Jo. Mně se popravdě asi víc líbí ten klasický. Vím, že je takový divný, ale nebudu jako vám kazit požitek, že říká, že je divný. Ok, tady je klon. Já si vezmu taky meč. Vyrážíme do boje. Jdeme. Dělej kolik. To jsou taky malý kolové. Ty vypadají docela podobně jak moje Sega. Jo, taky plánuji někdy udělat video z mojí Sega. Mám takový malý sneak peek do budoucna. Zabiju tě. A pojď sem. No, tak jsme zemřeli. Dám tomu ještě šanci. To mě docela baví, ale máme 50 coinů. Co tady můžeme za to koupit? Tohle můžeme koupit, co to je? Asi znamenací program nevidím, co jsem koupil. Aha. Největší blbost se mohl koupit. Do boje, teďka se naštvanej. I have a rage, I have the big rage. Zabiju ty kolik, co padají jak moje Sega. Tyhle tady se docela bojuje, já tady taky nabíhám do boje, au. Ok, klonu by to stačilo. Jsem přes pedal a solidně. Co tady máme? Click Roblox. A co tady jako? Styl randomy, já jsem asi, tuhle jsem myslím, že taky někdy hrál dávněji.
Ale jo, můžu to tobě updatenout, protože to bývá trošku líp. Skip. Aha, tak no, to je to stejný. Je to vlastně o tom, že tohle chodbo, jestli se vám to NPC skočuje tam líbí, tak ho necháte žít, jestli ne, tak bye bye. Co je tady? No fuj, co to je, ble. Zmiz. Docela pěkný. A s bohem. Počkej, můžu zkusit odletět. Počkej. No tak ne. Je po tobě. Posledně, tebe palcem. Endless skin. Docela jde. Fuj. Fuj. Není zlý, já mám rád FNAF. Ne, to jsou další ty kočkolovky, fuj, ty tady nechci. Tady je vás nějak hodně. Odstranit, všechno nás odstraním. Tenhle, ne. Ale jako přežiju. Fuj. Small YouTuber, tady bych chtěl někdy být, ale ty vole, small, no tohle je trošku víc než small. OK, co tady je? Tohle, nevím, jestli budu někoho znát. Neznám. Až na to. Chci vyzkoušet aspoň her. Co tady je dál? Půjdu do hlavní stránky. Nevím. Player sushi, vyzkoušíme, co dělat. Já tam nejsem moc fanoušek sushi, ale zkusil bych to. Tu jsem, tady to vypadá, že tahle už to má trochu rozestavěný, aspoň budu mít rovnou nějaký progres zadarmo. Díky, přišel jsem sem k tobě, aha, tak asi ne. Tak. Jo, nejsem jako už takový fanoušek Tycoonu, ale někdy bych nějaký chtěl natočit. Ok, děláme sushi. Hele, kdyby takhle easy šlo dělat sushi, tak dělá podle mě každý. Máme tady $9. To si koupím úplně hovno. Další prachy. Potřebuji další teďka už bych na to měl mít. Ty mi $5 a mám. Ale čau, já tady jsem s tebou. To je další sushi drop, ten už bude doufám automatický, je. Ale tahle se mi nelíbí. Fuj. Tak, co dál, jo, to jsou všechny ty nějaký anime hry, to teďka úplně nechci. Bloxford úplně ne, to je na dlouho. Rest Simulator, to ne, to bych chtěl, tak to bych nechal na samostatný video. Ninja Legend, to je pár zajímavé, tady mám taky nějaký progres. Já Bloxeru dost hodně, hlavně random co mě vyskočit. Jo, tady mám už dost velký progres. Jo, no, ten důvod čekat nebudu. Jo. Tady prostě je to o tom, že dělat tohle a skáčte tady. To je celá náplň. To je celá náplň těch hry, ale toho vydržu asi skoro hodinu, nevím jak. Jsme si trochu ukázali z téhle hry, že další promo téhle hry dávat nebudu. Takže, co dál? Genius, nejsem Genius, to já nemůžu. Pozdravit, ne, tam bych musel čekat 2 hodiny. Shot and Eat Noob. To zní ale zajímavě. Počkejte, 13+, to nemůžu, ale můžu. Aha, my tady musíme zabít nooby a pak je budeme jíst. Já jsem taky hrál vlastně. Komu já hrál skoro každý jo, jen yes. Yes. Okay. Trošku se najedl. Poslouchaj mikrofon, počkat. Tak, se mě teďka budete líp slyšet. Jo, s ním ještě vás. Fresh meat.
Ty kam běžíš? Já chci tohle, to je vzácný nějaký. Ale po něm. Dal bych si hlavu. Tak, yes. Jednu hlavu jsme sežrali. Teďka bych si chtěl dát něco na styl gnomu, a se teďka nemůžu nic vyhledat, protože to by nebylo pak random. To je nějaká gnom, já mám rád gnomy. Kákraši, to zní zajímavé. Nevím, jestli jsem má jedničku nebo dvojku. Asi dvojku. Jo, to je dvojka, tu už jsem hrál, tady, no nehrál. Ale to vypadá jinak, já jsem podle mě hrál jedničku, jako když, ne, podle to jenom updateli, to je stejný. Jo, jdeme ničit auta, jo, to je satisfying, aktivujeme, crashly, jo. Teďka, jo, všechno spálíme, aby nebudu teďka časovat tím, jak satisfying to pro mě je. Ale jaký tady mám autíčka? To vypadá docela dobře, ty jsem hrál naposled. Tohle se mi líbí. Jsem preferuju bílý dodávky, ale to je dobře postižený. Já nemám vlasy, já jsem plešatej. Tak to se jdu zničit i s tím autem. O těch pil. Jo. Ne, já jsem umřel. Jej. Vezmeme si opět bílou dodávku, tohle auto úplně postižený. Zničíme ještě jednou něco a pak bych se vedl nějaký další. Já chci... Vypadá zajímavě, tam se někam padá, já chci spadnout do neznáma. Tak jo, je čas se vydat na cestu do neznáma někam úplně dolů. Jodom. Ty vole! Schody mě jednou já si vím, že mě jednou zabijou schody. Tak je po autu. Ještě aspoň nějaký 2-3 hry bych dal. Já si to udělám trošku delší tohle video, protože těch her je tady fakt dost. Skateboard oběh. Prosím o nějaký bike oběh. Jo, to je úplně stejný jak... Aha, já už se toho taky hrál, aha. Úplně stejný jak to oběh, že jste na kole, jenom je to se skateboardem a já už to taky hrál. Hraju tolik těch her, já ty nejdu nič, čem bych neměl žádný progres. Dobře, jedem. No, a skate to neumím. Ale já se na něm neumím ani v Robloxu, není mi to souzeno. Já aspoň, no stage dát, no tak ne. Tak asi ne. Tohle kopie. Tohle bych možná taky nechal na ostatní video, ale tyhle věci nejsou úplně fanoušky. Ty opázy to nesnáší, vždycky se teammate líbí a já jsem v prdeli. Takže najdeme si něco, co vypadá jako dobrou, já chci něco kvalitního. Jazykový bitvy, určitě nejvíc kvalitný věc. Jo, to jsem asi... To jsem hrál, to nenajdu za celý video nic, co bych ještě nehrál, neměl v tom nějaký progres. Když... Ne, aha, asi ne. Tak tohle je jiný účet, asi jsem to hrál na tom starém účtu. Tyhle, dostaneš mi jazykem. No se to, že jsem mlátíte jazykama. Sem. NPCčko zabiju. Potřebuji NPCčko, i s tebe budou doufám penízky. Hej, ty jdeš po mně, ty žábou hnusná. Půjď do lávy s tebou. Dostal jsem prachy. Meme event, to je zase co? Nic zajímavé. Ty vole, to bylo obří jazyk tam. Já mám taky obří jazyk, já mám teďka... Kdybych takhle měl jazyk dělat, tak jsem tak byl v té knize rekordu, nebo co to je. Hej, pojď sem, já mám monstrózní jazyk, do lávy s tebou. Aby už je to nebaví. Ještě něco najít.
Tak, co tady ještě máme? Další tower defense, ne. Nevím, ne, všechny ty věci padají úplně divně. Ale tak zkusím. Mají to být randomy, tak random si zahraju tohle. Aha, tak to stojí Robuxy. I tohle, aha, jo. A co tohle? I to? Jo. On tady všechno stojí Robuxy, tohle nestojí, doufám, Robuxy. Nestojí, tak si to zahrám. Tak jo, tohle jsem nikdy nehrál. Ani nevím, co to je, ale jestli se to načlo. Co tady mám dělat? Ty vole, já jsem nějaký naspídovaný. No, byste měl, co tady dělat. Okay, absolutně nevím, co tady dělá, asi je to nějaký obíčko. No, ty jako... Ne. Okay, tohle nevím, co to je. Nějaká něco random, nevím. Bow Revenge, Bypass, a to je další kopiace toho vězení. Void Fishing, to je random, konečně tady hrajeme nějaký random hry. Jsem jen tak uviděl. Tak. Ok, skipnu to, já nezajímá mě. Budeme tady rybařit. No, rybaření není moje vášen, ale... Dobré. Fish. Chytil jsem nějakou lžičku. A za to mám tolik peněz. Vole. Já jsem bohatý. Ok. To není zlý. Co tady můžu koupit? Asi nic, nevím. Jaký quest? Dejte mi quest. Nemám se do oblíbených, tak jo. Jdeme rybařit. Chtělo by to nějakou pěknou rybku už. Jo. Jako fakt nejdřív. A proč mám najednou míň peněz? Dá se mi to, nebo jsem přišel o prachy? Divný. Jako fakt, předtím jsem měl takový krásný drahý úlovky a teďka jsem měl... nevím. Ještě si dáme jednu poslední. A to bude to... Pull-up simulátor, to nezní špatně. Jo, schválně, co tady budeme opět dělat. 5. Jo, to jsem taky nikdy nehrál, dobrý. Asi tady se budeme na tom zvedat podle názvu a obrázku. Ne, další takovýhle simulátor, ne. Jo, tohle, no. Nejsem s tím moc nadšený. A mám 5 vinů, ale ani vajíčko si koupit nemůžu. Co to je? Kolik potřebuju silné, co lepší. Porazil bych aspoň prvního bosse, když... Ale ta rama mě nebaví. Ok, to by asi bylo všechno, to je docela dost her. Některý byli dobrý, některý zase horší. Docela se to dalo, no. Asi fajn, ok. Kdyby po to video všecko, jestli se vám to líbilo, tak dejte like a odběr. Se vás těší u dalšího videa, čau.